Čau lidi, dneska to si s Dominikem reloadím. Napište, dejte like a odběr a napište komentář nějakou challenge, co máme splnit s Dominikem. A jde se na video, jak budeme v autobuse, tak dám vlastně. Čau lidi, už jsme v autobuse a padáme semka, kam to označil Dominik, ale myslím si, že nás zabijou hned, protože tam je a promiňte lidi, mně se to trochu laguje. No my. Dělej! Teďka zabiju cápka. Mrtvej cápek. A měl pumpu. Tady. A já mám normální pumpu zelenou, dám ti klidně zelenou, tam tu pumpu, a tady máš jednou. Ty máš tady tu pumpu. Jsi nevšimnul česky prostě. Bylo tam SMGčko. Teďka nejsem u tebe, já teďka si dávám bitře. Já ti dám heal, já ti dám splash a dám ti i medkit, ale musíš jít za mnou. Jdu za tebou. Oh no! Má Nintendo, já se on má strašně málo. Ne, mě to ale laguje! Víš co? Tak jak budeme v autobuse zase v autobuse a ne. Jdeme sem. Já jsem nahoře a ty máš ten dům dole. Ještě tady ten glider jsem dostal z těch raket kapů. Tady budu rád, napíšete do komentářů nějakou challenge. Napište do komentářů, dejte odběr, ale. A co? Já nemůžu, už na mě nemůžu, děkuji. Že to je, když to tebe splní to mluví. A podáme huntinga, víš co? Huntinga. Dobrá huntinga, ale k mi to bude, když teďka budem, já bych nemohl, kdyby teďka po mě někdo šel z brokádu, abych to zbyl prostě. A padne mi modrá huntinga. Si už děláš srandu? Dám ti zelenou huntingu. Nemám. To máš tady zelenou huntingu. Máš tam zelenou huntingu, Dominiku. Jo, když jsem ti tam označil jsem ti huntingu. No, padneme mod. Ale víš, jaký to je, prostě když ti padne hned huntinga, prostě na poprvé ti padne zelená a pak ti padne modrá. Já si tady možná otevřu teďka legendární. Ne, tak mi padlo SMGčko. Jestli chceš tady tu, počkej, jakou máš ty? Jakou mi chtěl dát? Tady. Jo, když se mi to nebude. No dobrý, vidím jí, tady máš ten. Já ji nechci, já mám teďka takovou tu špatnější, ale. Mám jenom 24 tam. Hej, už si děláš srandu? Tady máš SMGčko. A máš tady. Hej, a to je dobrý loot, jenom kdybych měl lepší brokátku, no. Dobrý.
Ale co furt chodí za mnou, tady je prostě dobrý. Tady, co je tady? Tady je brokáda. Tady je tady to brokádu. A bude velmi. Tak, jsou tady nějaký části, které bych snipnul. Se mi si nebude lagovat, tak snipnu hodně lidí. Jo, tam. Mně dobu ten cápal, se dáme. 228, hrdka. 228, hrdka, mrtvej tým. A co si myslíš, to je můj tým? To je můj tým! Ne, to jsou moje náboje. Všechno je moje, co si myslíš? Chápeš, že ty prostě ty vylezeš do lootu, který se teďka zabil cápky? Ne, ty náboje si klidně nech, ale prostě nebudeš vylézt do lootu. Víš co? Nebudeš vylézt do lootu. Já viděl. Já si vezmu takovou. No a to nebyly auta, tak stejně jsme. Já taky, dobrá, to zabiju. Když se trafím. Já ho zabiju tou handpistolkou, jak chci vidět, kolik dává. No, 80 dává normálně. A tady to je strašně. Nech mi ho, já ho chci potrolovat. To si ale myslíš, Dominik. Furt mi lezeš. A co jsi ho nechal? Jaký to je prostě, když jako... Protože já už mám pro mě toho. Pum. Ne. Fakt nemám. Ale co sem furt lezeš? To je prostě můj loot. Nešahaj na to. Jo. Tam je lamečka. To vypadne z lamečky, já si myslím, že vypadne z lamečky. Z lamečky mi padne. Ale když se mi to nebude lagovat? Ale co sem furt chodíš, to je moje lama. Jo, já říkám, jdu si pro lamečku. Tak. Já jsem to musel jenom vypnout na chvilku a to se zapnu, protože já nemůžu mít nějak 6 minut. Natáčet, protože bych to pak... Hej, ale může se to prosím už nelagovat? Takže... Ale proč se mi to teďka třeba? Tam, kde ty nevíš. Tam je cápek a tam je další. Já nevím, jestli tam budu takové volné. Prostě máš úplně lepší pumpa. No, já tady to nechci, tady to. Mě pak nechci zabít. Zabiju. 91 cápkovi. No, tam. A ten, který jde na tebe, tak je mrtvej teďka ode mě. Ne, ber mi ten loot. Ten na tebou je můj. Ne, tady toho si nezabil, kámo. Tady to si vůbec nezabil. No zabil toho, který máš tam loot, tady toho jsem zabil já, kámo. To jsem neskoušel.
motka. Tak se ho vezmu. No to je tvoje rozhodnutí. Kolik má tady formule? 10. Ne, já jsem to nevzal. Si myslíš, to je zase můj loot, víš co? No. Ne, by tam bylo prostě zlatá huntinga a ten dominik, no beru. Nesledí. Táme jsou někde asi. Jo, táme. Já jsem mu teďka mohl dát hetku. Jo, tak vím, ale na ní nejdeme, já jdu jenom lezat. Ne. To je ten jeho cápek. Ale on utíkal ten jeho cápek. Jde tam ten cápek, lítá tady. Je tady. A je tady ten druhý jeho. 228, ten cápek vexový. Já jsem ale teďka zabil cápka. A měl zlatou huntingu. Vidím. Dobrá. Víš co, ty sem prostě dáš tady to. Víš co, prostě já jsem malou umřou, bude tam dáváš nějaký staveníčko, kde jsem cápek. To je strašně málo. Zabijou, pojď za mnou. Máš Glepler. Co děláš? Ten tvůj málem. Ten cápek, to dostal cápek, jo, jeden. Počkej, já ji budu snipet. Já nevím, kde je ten cápek. Ten jeden dostal za 100. Ten tvůj je teďka u tebe, tak ten má za 100. Stovka. Ten cápek dostal, ten, který byl u tebe, tak dostal 100. Huntingo. Já to vím, ale on dostal 100, on se teďka healuje někde tam. Já jdu blízko k němu. Já nemám ale zase miníčka žádný, mám jenom 100. Počkej, pojď za mnou, a ti dám metky. Oni jsou dole. Ten 100 má za 100. Ten jeden cápek, jo? Či to je můj kleta. Já jsem mu dal s huntingou. Jdeme, poslední. Nevím kolik cápek. Já hned. Dobrý, musel jsem to nechat. Biga, já potřebuju biga. Je tady byk. Tady ještě byl jeden byk. Vezmi si tady to si vezmi. Poslední 2 lidi proti nám. Poslední 2. Tam vidím cápka. Táme co asi. Budou určitě. Yes.
pozor, on bude možná ten. Knock, double jsem huntingou. Mrtvej, bude tady. Já věřím, že tam je. Je mrtvej, ode mě teďka. On má strašně málo. Kde? Kam otočil? On má strašně málo. 42. On umřel na zónu. To je čau lidi. Končí video, prostě to zakončíme věneme kolka, takže čau.